Staroměstský Orloj. Ani sněm zemanů a měst nebyl položen do staroměstské radnice, ani valná obec nebyla tam zvolána, aniž důležitý soud nějaký tam konán. A přece valem se hrnuli lidé k radnici, a ne chvíli, ale od božího rána po celý den. A kdo sem přišel, tomu se nechtělo odtud. Stál tu a čekal dlouhou chvíli, hodinu i více a ne volně a v pohodlí, nýbrž v hrozné tísni zástupů. Tlačilo se všechno k věži radnice, kdež byl ten div divoucí, nový orloj, o něm šly takové řeči. Povídalo se o něm po všech pražských městech, ve dvoře králově, v pánských domech, i v sousedských jizbách, v krčmách i na ulici, všude, že ten staroměstský orloj jest ne jako jiný orloj, ale že je tak divný a znamenitý, že jistě je nad jiné všecky orloje na světě. Měšťané, řemeslníci, ženy staré, mladé, studenti v pláštích, všichni se předradní věží tlačili, na špičky vystupovali. Hrdla natahovali, oči vyvalovali na veliký ciferník 24 hodin, plný zlatých kruhů a čar, čísel a divných znamení, na kulatou tabuli pod ním s malovanými obrazy dvanácti nebeských znamení, na sošky vpravo v tesaném lupení a nejvíce na smrt a divného turka, v lakomce s měšcem peněz. Kol radnice šuměla, hlučela směsice hlasů, neúnavná, ustavičná jako hučivý prout. Než umlkla hned a tichla, jak zhora, z nového orloje ozval se hlas zvonce. Jen tu tam se výkřik ozval, tu tam se ruce zvedaly, ukazující na smrt, jak Lermo zvoní, jak tahá za zvonec. A v tom, na úžas všech, otevřela se dvě okénka nad Orlojem a v nich se ukázali apoštolové. Šel jeden za druhým, všech dvanácté. Od západu k východu, každý se klidu obrátil. Posléze sám Kristus, žehná je zástupu. Mnozí smekali, mnozí se křižovali, jiní na smrt ukazovali, jak sanice otvírá, najídáše či lakonce, že sebou vrtí, a ten staroch vedle smrti, že hlavou kroutí, že se mu jako ještě nechce, ať kostlivec nezvoní ale jak výše nad okénky kohout kokrhal, šlo davem nové, veselé pohnutí. Smáli se, pokřikovali. A zase šuměla, hlučela směsice hlasů, neúnavná, ustavičná jako hučivý prout. Všude v zástupu mluvili o mistru toho orloje, jak je zvláštním darem božím a vtipem nad jiné obdařen. Všude jmenovali mistra Hanuše, jenž dílo vtipně a divně udělal. Také mistři a doktoři v tmavých pláštích a tabardech, kteří stáli poblíže věže a orloj si prohlíželi, chválili jeho původce. Stáli tu vážně, hubení, otilí, mluvili latinsky, česky a pořád jen o kruzích a znameních orloje kohoutu, figurám, smrti, starci a jiným se jen usmáli. A jeden z nich vyslovil se pohrdlivě před bakaláři a studenty, když smrt Lermo zvonila a kohout kokrhal, že tyto tatrmany a podobné aparáty jsou udělány jen k podívení a k divadlu obecnému lidu. A jež jim vykládal, že ten orloj je všem učeným lidem a zvláště astronomům divný a vzácný bez těch tatrmanů. že ukazuje, jak slunce svým během od západu k východu po zodiaku jde nebo postupuje a na kterém znamení, na kolikém stupni každý den rok do roka stojí, v kolik hodin, kdy vychází, v kterou hodinu na poledni stojí, kde zapadá, jak vysoko od východu supra horizontem, a kterak blízko k linii polední a jak nízko k západu, také kde po západu sub horizonte. Totiž v noci pod zemí je také to, jak od nás jdouc v ubývání dne na zimu se oddaluje a zase v přibývání dne na léto k nám se přibližuje. Učený mistr náhle umlkl, jak z radnice zdobeným portálem vycházeli konšelé a rada starého města v Šubách, Biritech i Čepicích. Mířili k Orloji. Všechno kol ustupovalo. Všichni, lid i učení mistři, bakaláři i studenti obraceli k ním zraky. Ale nejvíce na staršího již muže v tmavém hábitě misterském. Kráčel zrovna vedle primátora byl vážné přibledlé tváře a tmavých vlasů. Hlasy se zástupem rozšuměly. Všude bylo pohnutí, každý se tlačil, dopředu strkal, hrdlo napínal, aby dobře viděl na tohoto muže. Rozlétloč se, že to mistr Hanuš, otec a mistr nového orloje. Všichni ho uctivě pozdravovali, i mistři z koleje, On pak skromně děkoval a hned jak primátor a konšelé stanuli před orlojem, jal se jim vykládati po jejich přání všecka znamení i kruhy. Mluvil o hvězdách, o slunci, pak o měsíci vykládal, co o něm orloj ukazuje, kdy nastává, kdy první čtvrt, kdy plný též a kdy je poslední čtvrt, jak ho přibývá a ubývá. Také o dvanácti znameních, kdy kterých šest nadzemí a kterých šest podzemí. A dál také vysvětloval mistr Hanuš, že Orloj ještě ukazuje svátky přes celý rok a že je tu napsán celý kalendář obecný s 12 měsíci obyčejnými a se zlatým počtem. Všichni kolem poslouchali, i lid v zástupu stichl. Mistři a doktoři hleděli učeně a přikyvovali hlavou. Když pak mistr Hanuš skončil, rozlehla se kolem hlučná chvála. On však, jako by nebyla jemu, vybízal pány starší, aby šli s ním do věže, podívat se na stroje, váhy a kola, že budou hodiny hned tepati, aby to tedy viděli, zvláště kola, jak nezmílí učiniti, což jim uloženo išli a jak ve věži jen pohlédli na všechen umělý stroj, na kola a kolečka, páky a váhy, divili se všichni, jak vše to mohla vymyslit ti lidská hlava, jak vše to srovnati a v paměti zachovati, každému kolu a kolečku, každému jeho ozubci úkol uložiti. Žasli pak čím dál tím více, jak mistr Hanuš ukazoval a vysvětloval čtyři strany či části Orloje, z nichž každá měla svou váhu, svůj zvláštní stroj a svá kola, jimiž zvláštní své dílo vykonává. Všichni obdivovali se nejvíce straně čtvrté, nejsložitější, nejumělečtější a hlavnímu jejímu kalendářovému kolu, které ve svém kraji. Měl 365 vroubků nebo zubů. A jež, jak mistr vyložil, do roka jednou se otočí, každého dne o jeden vroubek či zub. A všechen složitý stroj šel dobře a právě, jako by rozum a duši měl. Vtip mistrův v něm byl a řídil vše, a jen mistr Hanuš rozuměl celému stroji, žádný jiný. Jeden z konšelů, Jan, hodinář, upřímně především se tu vyznal a nezapřel, že tomu všemu nerozumí, že toto vše se stalo jistě zvláštním vnuknutím božím. On, že je starý mistr hodinářský, ale tohoto stroje na zprávu a zařízení, že by nechtěl, ani na opatrování, že by se z toho jistě zbláznil. Jeden pak z mistrů Karlovy koleje na tuto řeč doložil, že byl ve Vlaších i ve Francouzích, že tam viděl velké a znamenité orloje, ale takového, že nikde. A nevím a nedržím, dodal, že by mohli nad tento mistrnější a divnější orlojové, kde v kterých krajinách světa býti nalezeni. Leč by tu mistr Hanuš ještě jinde takový orloj zhotovil. Primátor se zarazil. Bez děky na starší pohlédl, ti na něj, všichni v týž okamžik. Leklič se, že by se něco takového mohlo státi. A již se na mistra Hanuše obrátili. Ten usmívaje se mínil, že je rád, že toto složité dílo mohl dokonati, z toho, že pánu bohu děkuje. Primátor nevracel se od stroje tak spokojen, jako k němu stoupal. Starostná myšlenka ulehla mu na mysl, jemu i některým starším, že by mistr Hanuš ještě jinám takový orloj zhotovil, že by také jiná města mohla mít i takové dílo všeho podívení hodné. Pověst o pražském orloji rozlétla se po všech zemích České koruny a dál za její hranice do cizích krajin. Každý, kdo do Prahy přijel, spěchal podívat se na orloj a každý pak nesl jeho chválu dále do svých končin. Již přišli také poslové z různých měst, domácích i z Cizozemska, požádat mistra Hanuše, aby jim zhotovil podobné hodiny. Tu již strach padl na primátora a staroměstské konšely. Žádnému na světě nechtěli dopřátité chlouby. Jen Praha samojediná měla mít i slavné to dílo, její Orloj měl zůstat jediným na světě. I sešli se v tajné schůzi, radili se, uvažovali to ono, až uznali všichni, že by mistr Hanuš přece snad se dal cizími zlákati jejich sliby a zlatem, a že snad už o novém Orloji pracuje. Třeba snad ještě o lepším, znamenitějším, protože je pořád ve své dílně a něco tam robí a zkouší. Aby měli jistotu, odhodlali se k hroznému činu. Mistr Hanuš seděl ve své dílně u velkého stolu a rýsoval na rozloženém velkém archu nějaký složitý stroj. Dvě svíce hořely na stole. Okenice byly zavřeny. V krbu planul oheň. Byla noc. Na ulicích tma a pusto. Podobně klid a ticho, nic se nehnulo. Mistr byl do své práce tak zabrán, tak se nad ní zamyslil, že nezaslechl, jak po jednou venku zavrzali schody, že někdo po nich stoupá. Neobrátil se, až když se dveře jeho jizby rázem otevřely, když do ní vkročili tři muži v pláštích a kuklách hluboko do čela a do tváří stažených. Mistr se zarazil. Chtěl se zeptat, co chtějí, ale již dva z nich na něj skočili. Třetí zhasil svíce a již ho vlekli, ústa mu ucpavše k planoucímu krbu. V domě spali a nezaslechli prudkých kročejů nahoře v jizbě mistra Hanuše, jakož nikdo z domu také nevěděl, že ti tři zakuklenci pak klíčem si dvířka do dvorku otevřeli. Tudy, že do domu a tudy za drahnou chvíli zase z domu se dostali. Kmitli se jako stíny a zmizeli. Zapadli v nočních tmách. Teprve ráno zhledali jejich stopu a jejich hrozné dílo. Nalezliť mistra Hanuše na loži jako bez sebe. Horečka jim lomcovala a oči měl zavázané. S hrůzou vyslechli sousedé, co se mu v noci stalo jak ho ti zakuklenci přepadli a že ho oslepili. Oči mu sami zavázali. O tom již ani nevěděl, neboť omdlel za jejich strašného díla. Zvěst o tom zločinu poplašila všecku Prahu. Z rozhořčením mluvili o těchto zlosinech. Marně však je hledali a stíhali. Jakoby do země zapadli. Lec kde již o tom divně šeptali a vypravovali si, co řekl mistr Hanuš, když se trochu vzpamatoval, jen ať zločinců těch nehledají, že jich nenajdou, třeba že byli tak blízko. Víc neřekl. Tušili však, že by mohl více pověděti, ale nepověděl a mlčky, smuten jako slepý pták v koutku klece, seděl v koutě své jizby, kde tolik pracoval. V tiše stály jeho přístroje, nehnutě vysely jeho pilky, pilníčky, a jiné náčiní a prach se ukládal na knihy a na závitky papíru a pergamenů jeho krezeb a plánů. Všechno mu zapadlo v černou tmu. Vyhaslé jeho zraky nic z toho již neviděli, ani slabý zákmi světla. Nemohl se již ničeho v práci dotknouti. Trudil se a soužil, stýskal si a tesknil po práci, jež byla jeho životem. Bez ní však hinul a chřadl. I nevtěk ho mučil, hrozný nevtěk za jeho veliké dílo. Pořád mu zněla v duši ta slova, jež na něj zvolal jeden z těch zakuklenců za oné strašlivé noci. Nuž druhého orloje již neuděláš. To byla jeho odplata, to měl za všecko své dílo. Soužil se a víc a více na těle scházel. Již cítil, že bude všemu konec i sebral poslední síly, vydal se ku staroměstské radnici, provázen jedním ze svých bývalých žáků. Před radní věží stál houf lidí čekajících, až bude orloj býti. Kolem šel slovutný mistr a lidé ho nepoznali. Tak byl sešlý. Zhubeněl, tváře zapadly, zežloutly a hlava útrapou zešedivěla. U radnice potkal několik konšelů, ale i ti se mu hned vyhnuli. Již ho žádný z nevítal a neradi předtím slyšeli, když vzkázal, že přišel podívat se na orloj, že mu něco nového připadlo, jak by se dalo zpraviti, aby závaží snáze šlo. Dal se zavést k nejsložitější ke čtvrté části, ale vše bylo pro něj v tmách, spousta kol a koleček, per i pák jen jejich hlas slyšel, jak správně a dobře šli, jejich práce hlas. I stál slepý a chorý, před časem zešedivělý mistr sklíčen u svého díla a naslouchal jeho zvuku a myslil na radu a konšeli, jak se mu odměnili slepotou, aby se mohli pochlubit i před světem, jak nedbali jeho muk, jeho bolestí a teď i jeho samého. V tom zvonec se ozval. Venku na orloji kostlivec za něj zatáhal. Lermo zazvonil. Hodinu již již prchající hlásil. Smrt volala. Stroj spustil a již apoštolové jdou. Mistr Hanuš chvěl se na celém těle. Vztáhl pravici, držel ji okamžik nad strojem, pak do něho sáhl, jakoby jasně viděl, kostnaté prsty chvilku tam pracovaly a jak ruku vytáhl zpět, skříplo v kolách a všechen stroj jakoby pomaten, pobouřen, zahrčel, chrčel a hrčel. Kolečka, kola jen lítala, vše drnčelo, cvakalo, syčelo, pištělo a smrt zvonila. Pak naraz vše stichlo, zvonec umlkl Kola, páky a péra, vše stálo. A poštolové nedoputovali na své cestě. Figury všecky stuhly. Kohout nezakokrál. Zděšený lid venku zmateně volal a křičel. Zradnice běželi ke stroji. Ten stál nehnutě a na zemi ležel otec a mistr jeho, synalý ve mdlobách. Jen ho pak domů donesli a již vydechl duši. A Orloj stál a stál, a nebylo nikoho, kdo by spravil to umělé mistrovské dílo.